Romania. Romu, co něco? Já ne, jestli to něco. Tak sorry, já si držím na to. Řekl jsi ve 45? No. Já jsem si říkal, že tady počkám. Dělá nic po sestře, takže že divoký to tam trošku, ale dobrý. Co Petr? O, pojďme. Jo. A už se směje. Ne. Awesome.
Škrábot, pak krádení škrábot, to je prostě, to bylo a mrzlý všechno. Ale chtěl jsi si chtěl. To? Tak to moc. No, to ještě bude se třička ještě. Všetky
vždy nebo zase máme brutálně mrzný minus 10. Ale děti jak no, to je určitě svých dětských prstíčků. Veselé prstíčky. Co pak domovník, já už nejezdí na to, co.